Tak my už máme teďka 5 ráno, nacházíme se na autobusové zastávce a za nějakých 35 minutek nám jede autobus, který nás odveze na letiště v Dalatu a odtamtud letíme v 7.30 do Ho Chi Minhova města. Pak jsem ještě zarezervovala nakonec letenky na ostrov, říkala jsem spolu, jak se jmenuje, tady nám napíšu název. A tam odlítáme kolem 18. nebo 19. hodiny, kolem 19. hodiny tam potom odlítáme. Takže dneska podnikáme 2 hodinové lety. A co mi udělalo extra nadrůz, že jsem v obchodě našla minutové vločky a sušený ovoce bez přidaného cukru. Mám tady, naštěstí jsem si protáhla zbytek proteinu jednoho. I když jako váhově mi to určitě nevyšlo, ten batěch na 8 kilo, protože jenom ten protein tam má takových 200 gramů určitě. A takový to, když mám největší radost, prostě udělá kaše s proteinem a se sušeným ovocem. My jsme už doletěli do Ho Chi Minhova města a teďka máme ještě 10 hodin, než nám letí další let, takže my jdeme něco vemi z nějaký lázně, fitko, něco takového. Tak já jsem našla jedno místní fitko, není to teda nic moc, mají tady takhle pár věcí, dole nějaký činky, ale odsoučím se tady ramínka, ještě když máme těch 10 hodin, tak chtěli jsme najít fitko s bazenem, sice bazen jsme našli. Ale řekli nám, že funguje, takže něco. Takže si se jdu na kafe, já si odsvědčím a potom vymyslíme další plán, aby jsme přečkali dalších 8 hodin. Takže já jsem si docvičila, pak jsme šli na oběd k letišti, chtěli jsme se tam někam sednout, ale není by to nikde možný. Takže jsme hledali nějaký hotel, kde se ubytovat, co mají problémy, zrušili nám ubytko, takže jsme naštěstí našli aspoň nějaký hotel. Asi po 3 hodinách hledání a chodíme po městě, kde nás obětují asi na 4 hodiny. Takže zaplatíme ještě dalších 200. Tak my už jsme znovu na letišti, už máme 6 hodinek. My jsme strávili teda hodinku asi v džungli, pak jsme se našli nějaký hotel. Pršelo, nemohli jsme najít žádný hotel, vždycky nás někam dovezli, tam nám řekli, že měli zabukovaný, že je to obsazený. Vůbec nám nic nevychází, něco tady zaplatíme, špatně nám vrátí, rušili se nám letenky pořád. Do toho to počasí, takže se cítíme úplně na prd. Popravdě teďka bych nejradši byla v Praze, abych se nejradši sebrala a jela domů. Lítáme teďka na Phukwok, co tam se jmenuje, nebo jak se to takhle čte. A uvidíme, jestli by to mohlo být lepší. Je to teda ostrůvek, jsou tam pláže, by tam měly být. Uvidíme, jak to dopadne. A my se jdeme znovu dneska po druhý proletět. A jsme tady konečně. Už je skoro 9 hodinek. Tak jsme konečně dorazili do hotelu. Zatím vypadá moc hezky, tak ještě by nenastal nějaký problém. Tak konečně jsme přišli do hotelu a tohle je asi nejhezčí pokoj, co jsme zatím měli, protože jsou tady milí na obsluze, úplně ideálně, že vám ukážu teda koupelnu, jakou tady mám. Mám pokoj teda sama pro sebe, takže úplně paráda, tyjo. Zatím tady na tom ostrově je to úplně nejlepší, takže doufám, že se všechno obrací k dobrýmu teďka. A dokonce mám i tady svůj balkónek s výhledem ven. Takže úžasný. Ani nevíte, jak jsem teďka spokojená, protože to se nám dělo teďka tady těch pár dní, kde jsme neměli. Měli jsme hrozný hotely, lidi nám špatně vraceli, snažili se nás okrást všude, jak už jsem říkala. Pršelo nám, fakt nám nic vůbec nevycházelo, všechny výlety, vždycky byla nějaká komplikace, my jsme neviděli co a jak, tak konečně jsme dorazili do nějakého hotelu, kde jsou milí. Všechno nám zařídili, máme i snídaní tady v ceně už, máme krásný pokoje, krásný výhled, tak doufám, že vydrží tady to všechno, počasí nám vydrží snad a ráno se zjevná teda na pláž. My se jdeme ještě někam najíst rychle, protože jsme měli jenom oběd. Tak a dorazili jsme konečně na trhy, které jsou kousíček tady od nás.
Hrajou se tady nějaký fotbálek, tak lidi fandí. Tady mají chobotičky, ryby. To bych chtěla vyzkoušet. Takové čorybka se salátem. Tady máme snídaní. Tak my jsme konečně po snídaní vyrazili na pláž. Tady je nádherná na tady tom ostrově. I počasí nám teďko vyšlo, takže se tady zatím koupeme. Sice nesvítí úplně plosníčko, ale je 28 stupňů, takže i tak ideální. Kramdujeme si konečně oběd, máme tady kimči, krevety, tady nějaký ovoce, houbičky, zeleninu, houbičky a maso. Asi to budeme dělat sami, nebo nám to bude dělat, já jsem to napočkat. Máme i chobotnici tady. A víte, co je nejlepší, tady už hrajou rolničky, už asi šestá verze toho stejného. Ale hrajeme to na každém ostrově, jenom má na co se už blížej. Tak už máme 6 hodinek večer, byli jsme se teda opalovat po obídku a já jsem se teďka rozhodla, že bych chtěla najít nějaký fitko, i když takhle nejbližší je tady odtud autem asi 30 minut, což je hrozná dálka, navíc se vrčně nedoplatíte takhle taxíkem a autobusy tady nevedou téměř. No a já jsem si našla něco, co se jmenuje gym. Tak tam jdu, jsem zvědavá, co to bude. A když to nevíde, tak se pokusím tady z nějakého hotelu dražšího vymámit, jestli by mě nepustili jenom do fitka nějak. No, tak tady to jako fitko nevypadá teda, takže navigace tady zklamala. Tak nakonec nic jsem nenaštála, ono se nic nestane. Teďka míří konečně domů na hotel. Asi půl hodiny jsem tady trajdala po celém městě. No a zítra vyrážíme ale na výlet, jdeme se potápět. Je to 8-hodinový výlet, někam lodí, že pojede v nějaký záto, budeme se tam potápět, má tam i ty oběd. Takže na to se těším, to bude skvělý. Kdo tady lezl takový obrovský šneci, vezmu do ruky. Tak teďka mi donesli, nebo nám donesou, tady tu kokosu s mrzlou, dělají to přímo z čerstvých kokosů, tak jsem na to zvědavá, jde tam oříšky nějakou polevu, ale vypadá to fakt hezky.